To je strašná tma. Nemáš nějaký tablety? Nemám. Tohle to Riternando si udělal špatně, nebo to, víš co, to na začátku prodloužil. Já to udělal dobře, tyhle, ale. Kluci si prodloužili začátku. Tak jdem, jdem na to. Ale pak tam musím začít po každý stejně jako. No. Nebo ty musíš začít po každý stejně, aby nám to Riternando dokonce vycházelo. No.